No, ano, sáci, zeď. To je výhodné balíčky, týdenní akci. OK, dámy a pánové, všechny vás vítám. Tady DJ Cox. Právě jsme dohráli Detroit Become Human. Nejlepší hra vůbec, co jsem teďka hrál. Úplně super, konec mě teda dostal. Co se dá dělat? Tak to prostě asi má být. No, neozval jsem se jen tak, protože mám dobrou náladu. Je teda pondělí, já se jdu do roboty pěkně, budeme pracovat, musíme se na to psychicky i fyzicky připravit. Takže zítra opět zase do práce, no. Takže zase máme pracovní týden před sebou, ve středu nám mám prše, tak uvidíme, uvidíme, možná budeme doma. Tak, a teď si dáme nějaký ten beatbox. Hej, dáme si teďka beatbox, ale teďka jako vážně. Já si srandu. OK, jdeme na to, takže... Mám tu nějaký beatbox nachystaný. Někoho to zajímá, někoho ne, ale já si myslím, že to skouknete i tak. Takže tady máme ještě moji mámu. Ona si píše jakési takové, tady objednává jakési spray, gely nebo co. Jestli je z Ameriky. No, ale to je mimo mě. Takže dáme si ten beatbox a uvidíme, jestli to někdo z vás pozná, co to vlastně tady hraju. Doufejme, že nedostaneme nějaké bána nebo sankci. A bude to v pohodě. Tak jdeme na to, zabijáci. Gentlemen. OK, OK. Ej, mi to dala kde zabrat, šéfe. Tak to je Grandal. Hele, dělám to všechno pro zábavu, protože mě to baví. A jim jenom, kdo si co myslí, že jsem trošku crazy, blázen, ale já to jenom hraju, rozumíte? Je to prostě pro zábavu, abyste se bavili, abyste se nerudili u toho videa a říkali, no, hodiče, to je hruza, jdeme radši domů. No, takže pokračujeme. A... Teď se, jo, budeme pokračovat tady v téhleté melodii. Musím se hrabit, protože tohle je opravdu náročný. Není to jenom tak. Tak, dnes jsme to skončili. Whoa, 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 whoa.
check it out. DJ Kratz. Takže tohle to byl beatbox jen pro vás, abyste věděli, kdo je to DJ Cox. Rozumíte to? Takže tak to prostě je. A takhle si prostě doma je beatboxu ve volném čase, mám fakt dobrou náladu, tak tam prostě něco pácnu a jedu prostě, prostě mě to baví. Beatbox to je prostě super věc a každý to neumí, každý není prostě nadaný, co si budem povídat, ale každý umí něco jiného, že jo? Takže takhle, no. Ještě dáme nějaký beatbox, ještě nevím co, jiné zdraví Vysoko, zdraví Valmes a koho bych ještě mohl pozdravit ještě do Vranče a prostě všechny, co mě znáte. Jo, takže se tě zeptám, mámo, co bychom tam mohli ještě tak hodit nějakou dobrou pecku? Michael Jackson, ale to dostanu copyright, rozumíš? Aha. Já jsem minule dával ten beatbox Gum a už byla stížnost. Já si myslím, že bude stížnost i na tohleto video, takže to asi potom budu muset smazat, nebo já nevím, co budu dělat. Měl jsem sankce, už jsou konečně vymazány, děkuju. A prostě nemůžu kopírovat video někoho druhého, prostě jsou za to sankce. Opravdu člověk nemůže všechno možné zandávat na ten internet, jo? Na to si opravdu dávat pozor, jo? Nevím, teď mě teďka nějaký beat ještě nenapadá, nevím, co bychom, můžu vám ukázat třeba naši krásnou olejovou lampu. Je to nádhera, pojďte se podívat. Tak to je krásné. Není to příjemné. To je krásné. Absolutně bez starosti. To je prostě nádhera. Olejová lampička. Je to paráda, no. Tak zítra do roboty. Já vám děkuju za zhlédnutí. A zase někdy příště. Ty mě zrovna nic nenapadá, nějaké to je beatbox. Myslím, že jsme beatboxovali docela dobře. Takže se uvidíme zase někdy příště. A už máme tu druhou hru Beyond Two Souls. Takže uvidíme. Asi to nebude úplně taková pecka. Ale taky to nebude špatné, má to silný příběh, takže se uvidíme na streamu a zatím se mějte.